Já vás vítám na twitch.tv/jimmy.czee, je to můj kanál, budeme hrát Minecraft a budeme sadit farmu na obilí a vytvářet vesničany, aby se nám tam po to hezky starali, vozíky jsou daný a možná budeme dělat ještě spodní patro, uvidíme, kolik toho dneska stihnem. Každopádně budeme hrát na serveru Scarver's Craft, takže jenom to, abyste věděli, a jdeme na to. Budeme se samozřejmě věnovat i nějakým těm obchůdkům, který tam máme, takže musíme to prozkoumat, co se nám tam změnilo, jestli nám tam někdo něco koupil, případně prodal. No a půjdeme se možná podívat do Elionidasu dneska, ale asi až odpoledne, nebo spíš večer. Odpoledne s tím asi nebude, to nevím ještě, spíš ne než jo. To asi něco mám a potom večer kolem 8 hodiny, 7, 8 hodiny, tak do 10 by mohlo stream být. Jo, 2 hodinky, večer bude. Ale po obědě, po třetí, kolem třetí, dneska stream nebude, určitě ne. Takže asi tak bych to viděl. To je dnešní plán. A takže jsme Jimmyk, takže se jdem připojit a šup tam s tím. Tak pojď. Jeden člověk na serveru, jeden člověk na lobby. Na lobby jsme my. Tak vítám vás tady u naší farmy na vní. To musíme obstavit ještě tím. Tak vypneme si tu tabulku vpravo. Tak tabulka. Tak, dobré. To máme vypnuté, tak. A teď, tady nám jezdí vozíky, jo? Tady nám jezdí vozíky, tamhle taky. A ten poslední tam jezdí taky, takže to jezdí, to je v pořádku. Tak tady máme další patro nachystaný. To už nebudeme dělat tak, jak jsme dělali, že jsme si toho vykopali moc, ale je to akorát. A tady už mám připravený nějaký farmy, to musíme ještě zasadit, osadit tady vesničanama. A tenhle ten už vyrostl. Ale neudělal se z něho farmář. Už nevím proč, když tam ten má. Tak uvidíme, co se stane, když to vykopnem tady. Tady nemáme semínko, aha. Tady musíme na nějaký vlog, ať nám neutyče. Protože to určitě nechceme. A co můžeme zahodit? Můžeme zahodit tady ty. Ale už nám to vzal vozejček asi, jo. Takže z tebe bude farmář kdy, kámo? Kdy z tebe bude farmář, kámo? Mi vysvětli. Máme tady 8 těch, tak je to dobré. Tak. Kde seš? Tady. Pojď, kamo. Já chci, abys tebe byl farmář. Slyšíš mě? Tobě se to moc nechci dělat. Já vidím, no. Ale máš tady ten? Tady to máš? No tak nevím. Máš tady cauldron, tak bys mohl jako makat, ne? Teda cauldron. Ten. Ten tady máš, tak proč nemakáš? Jako nemáš klobouček, to jako nejde, to musíš mít práci. Ale tak jako to ne, by nešlo, jo? Tomu jako musíš mít práci tady. Jo, to jako dělej. Jo, tak ti tam dám ještě jeden teda. A už má práci. Už má práci, takže s nimi dá obchodovat. Dokonce mrkev,
Tak tomu jednu dáme. Ať se nám nespoune. No, teď jsem mu zahodil, ale to nevadí. Ale on má. On má teda v inventáři mrkev a on bude sadit mrkev, jo? On vysadí nějakou mrkev, to není dobré. To není dobré. Já jsem mu měl nejdřív naházet ty víty. On bude chtít sadit mrkev, totiž. On místo toho bude chtít sadit mrkev, no. To já nechci. To jsem podělal, no. To jsem podělal já. Takže... No, první bychom si to, ty políčka měli osadit. Tím vítem, protože... Ať nám vyroste. Pak budeme řešit vesničánky, jo. Protože vesničánama to bude ještě sranda. Bude potřebovat pro každého 8 vítů. 8 staků toho vítu. Aby neměli u sebe třeba mrkev. Jo, a to bude ještě sranda. Budeme muset nějakýho občas plácnout teda, asi. Jo, já s nima teda tady moc obchodovat nepotřebuju. Ale jestli nemusí mít oni maximální ten level. Na to, aby makali, to nevím. Každopádně toho jsme schopni docílit, jo. S nima. Nemáme teda tolik třeba mrkve, teda mrkve ano, ale te třeba beetrootu, ale... Dare, zdravím na streamu, ale máme dost teda emeraldů, můžeme si natěžit, takže emeraldy problém nejsou. No a... Takže tady bude další farma. Pro farmáře. Tak, tady bude další koje. Tak. Nevím, proč tam nejdou ty semínka dávat. Budu muset asi ty bloky odkopat. Uvidíme. Nejdřív to teda musíme stejně zasadit, jo? To je prostě nejdůležitější, co my musíme tady udělat. Ono až to vyroste, tak pak tam můžeme dávat vesničany. A to hezky kopou, takže tady si hezky budeme teďka hrát se sazením. Takže budeme sadit semínka. No a potom si budeme hrát s vesničanama. Aby nám to fungovalo tak, jak má ta farma. No a... Tak. Já se najím. No a uvidíme, co dneska všechno stihneme. Chtěl bych se ještě podívat do Elionidasu. Protože jsem konečně přišel na to, jak se používají ty pozůstatky z toho Elionidesu. A jak bych potřeboval teda docela masakr na ty lepší meče, lepší brnění a lepší to, ale už nějaký mám, nějaký už jsem to udělal díky tomu, že jsme vykoupili něco málo. No a budeme ještě vykupovat, ale teďka tady stejně ještě není dost lidí, aby jsme mohli tady nějakým způsobem inzerovat. Takže... Asi tak. No. Tak, to by mohlo být. Teď tady. Tuhle tu farmu. No, co ty budeš teda dělat? Budeš něco dělat nebo nebudeš? Asi ne, že? Ty asi makat nebudeš. To by se moc makat chtít nebude.
Ono se vám obecně nechce, no, to my víme. Ale nakonec začnete. Vy jste šikovný, já vám věřím. Divný, že v každý ty buňce prostě nejdou tak 3-4 semínka prostě položit. Jo. Přitom je to položená buňka, je vytvořená, jo. Ta buňka, všechny ty, všechna ta hlína je prostě položená, jo. Není prostě tady, že by tady byla daná, je umělá, jo. Takže. Sami jste viděli v minulém díle, že jsem to stavěl, ale pak jsem to musel odkopat, takže jsem to měl špatně kvůli těm kolejím, abych je tam mohl dát. Ale už je to správně, už je to dobře. Už jsem přišel na to, jak to budu potom dělat další patra. Takže to problém není, jenom ještě pak musím propojit ty vozíčky. To ještě nemám vymyšlené. To se pak budeme podívat dolů, kolik tam toho už máme. Mám tam zatím jenom barejlek. Takže, ale chci to být, když to chci, tady budu mít víc pater, tak to chci směřovat směrem dolů, co to půjde, a pak to odvíst teda do nějakého skladiště, kde to budu teda nějakým způsobem přeměňovat na ty balíky sena, a každý balík sena potom můžeme prodat v autotruhle za 5x15, jo, takže to je úplně bomba cena, si myslím, pro mě, na to, že to bude ten vesničan dělat prostě si sám, tak jako bude oka, jo, sám pozbírá a já už to jenom pak předělám, jo, já už to ani. Mohli bychom tady mít políčko 7x7 někde, protože máme tu motiku, ale ta je omezená velikostí 2 500x kopnutí a potom už bych to musel sbírat normální motikou ručně a určitě nechci kupovat další motiku za několik milionů, jenom proto, abych mohl tady potom mít víty, jo. Takže to máme zatím semínka, teď budeme muset vykopat nějaký ty víty. Koukám, jestli nám tam nezasadil nějakou mrkev. A myslím si, že zatím asi ne. Jo, asi ne. Vypadá to, že spíš sadí semínka. Možná ještě nesadí. Uvidíme, co bude dělat, až to vyroste, jo. Tím ho necháme. Tak, a jdem se podívat na druhýho. Jdem zkusit druhýho. Tady tu necháme poslední, tu klekoji. Potřebujeme teda sklo nějaký a máme mrkev, jo. Takže si zaletíme pro sklo do pece, takže dáme home pec, tam sklo máme. Budeme to muset doplnit ještě. Takže tady máme sklo. Tak, tady máme sklo a rozmnožíme si dalšího vesničana. Takže takhle si vezmeme sklo. Teď se portneme zpátky do té lesky, takže budeme hnedka vedle. Jo, takže dáme RSTP. A jsme v naší lesce. Jsme tady. A chceme teda tady. Jsem zapustil ty vesničany nahoru normálně do toho budoucího nějakýho tady jakoby částečného podzemí, nebo nechci říkat hradu, protože hrad z toho asi nebude, já to nebudu obdělávat všechny ty stěny celý, to asi se mi určitě chtít nebude, ale tady už jsem třeba trošičku začal jakoby takhle, takže jenom abyste teda viděli, že jsou tady teda takhle zapuštěný, nemůžou utíct, to je jasný. Takže tady si to odkopneme.
A on je tam malinký už? Jo, on už je tam malý, jestli se nepletu. Takže ten by mohl, doufám, odejít. Pryč. Ale tomu se moc nechce. Ten je takový fikanej. Jestli se nepletu. A nebo už je dole? Tak nevím. Ne, není, není. Furt tam je, jo. Furt tam je, takže pozor na něj. Jo, furt tam je, jo. Tak, já bych teda... Oni si ho hlídají, takže já jim teda nic dávat nechci. Tamhle dírku má. No, ale já bych potřeboval kam, aby si šel dolů. Takže makej. On mu nic nechce, on čeká, až mu něco dá, no. To je právě to. Že on čeká na to, až oni mu něco dají, a on mi pak nebude chtít makat, no. Já ho tady budu muset zase splachovat kýblem. Aby on se mi tam dostal, jo. Takže. Asi tak, jo. No. On mi utek. Ale... Kam utekl? Utekl zase zpátky? Asi jo. Asi utekl zase zpátky. Ven by utíct neměl. Jo, utekl zase zpátky. Ale já to budu řešit jinak, já ho prostě podkopnu. Až sem přijde. Tak. No, to jsem nechtěl, aby tam byli oba. Takže. Budete muset nahoru. Makej nahoru. Nech toho bejt. Vůbec se k němu nepřibližuj. Tak. On není s tebou nic společného. Pojď sem. Tak. Tak, to jsem chtěl. A teď už se tam nedostaneš, ten se dostane nahoru. Dobrý. Tak pojď, kámo. Pojď, pojď. Pojď, kamaráde, tak. Tak co tenhle? To nevíme. To musíme teprve zjistit, tak. Tady ti dáme sklo a ty už neutečeš, tak. Ale určitě nechceme, abyste spolu mluvili, takže takhle. A teď teda... Tak, a bude muset teda dát postýlku, aby on k ní přišel. Až bude noc, tak on k ní dojde. To problém není. Tak, tady je. Jo, on dojde k postýlce, nebojte se. On k ní dojde, jo. On k ní půjde.
Nakonec k ní půjde a tam ho budeme moc zařídit a zase si odkopneme potom dalšího dolů, jo? Budeme to takhle dělat. Tak. A nejdřív si ho uděláme. Takže počkáme, až přijde. A tady už tohle to teda potřebovat nebudeme, jo? Tohle už tady potřebovat nebudu. Určitě to nechcu. Protože tady by byl potom problém, že by se mi mohli bagno, že by mi mohli utíct, jo? A to já nechci, takže takhle sklo. Jo, takhle si dám sklo a tady bude ten další, který tady donde, jo? Už jde, přijde do postýlky, jo? Pojď, pojď, pojď do postýlky, tak. Už je v postýlce, jo? Tak, to my jsme chtěli a teďka teda ho tady takhle uděláme z něho farmáře a on už se farmářem stane. Tak a budeme mu potom házet ten wheat, takže ho necháme takhle. Postýlku mu vememe a tady mu to ještě teda upravíme. No, to jsme přesně nechtěli. On nám teďka uteče, že? Ne, neuteče. Takže tady si dáme víty. Tam máme tu postel ještě. Ještě tam vozík nepřijel. Už nám ho vzal. A nebo se smazala entita. Tak to nevím. Spíš ta entita. Tak. Takže tady máme takhle a pak mu musíme ještě udělat práci, aby se nám despawnul, jo? Tady ten je, tamhle je, jo? Tamhle je. Jo, jestli maká nebo ne, to nevíme. Každopádně se teď jak se dostaneme ven? No, portneme se. RSTP. Jo, portneme se normálně tady do desky a není problém, jo. A podíváme se dolů teda, co tam všechno máme. Co nám tady všechno nateklo, jo. Tady máme teda ten barel. Jo, máme tady i tu postel. Máme tady nějaký semínka. Máme tady nějaký sklo, ale sklo máme plno, tak. No a zatím nám sem víc neteče, takže to zatím není takový, jak to potřebujeme, ale musíme počkat, jo? Ono jim to dlouho trvá, než oni se zaplnějí ten inventář, takže to je pochopitelný. No a my jdem udělat dalšího. Nebudeme čekat. Tak, a pak musíme tam tomu ještě naházet víty, jo? Oběma dvěma, takže musíme jít nakopat víty, semínka a nejdřív jim naházet vždycky semínka, jo? To budeme asi dělat postupně. Oni tady stejně chrápou, tady. No. Tady mám shulker, který bych chtěl vykopat, takže to musím opatrně. Tam jsou spawnery. Tady byly vajíčka. Takže jenom abyste věděli, co tady teda je. Máme tady jeden emerald, ten bychom mohli prodat a máme tady pět klacíků. Klacíky teď nepotřebujeme, takže klacíky zahodíme a vykopeme spawner. Máme ho a chceme ho samozřejmě dát tady do truhličky, ať se nám nikam nebugne, jo? Tak. To chceme určitě. Teď si vykopeme truhličku, tak, ať ho máme u sebe a jdem teda kopat nějaký ty víty, takže se portnem k nám do normální desky, ale chceme normálně home do peci, protože máme nahoře pole
Ale nemáme stejně místo v inventáři, musíme si udělat místo, jo? Postele už nepotřebujeme, máme jednu, to nám zatím stačí, jo? Tak tady já jsem nechal natýct ten med. Myslím si, že nám tady ještě nějaký zbyl. Tady už nezbyl, ale to nevadí. A ten půjdeme prodat. Ať máme nějaký chechtáky navíc. Tak, tady chceme teda nějakou tu vlnu někam uložit. Tady chceme uložit určitě železo, to nemám, potřebujeme mít u sebe teďka. Tady máme taky vlnu, jo, tak to nevím. Proč? Máme u sebe barel jeden, ten zatím u sebe nepotřebujeme, tak ten dáme do dřeva. Tady a dáme si redstone tady, jo, ten taky u sebe zatím nepotřebujeme, tak. Určitě u sebe nepotřebujeme tohleto tlačítko. A určitě u sebe nepotřebujeme ten emerald, jo. Ten ale můžeme prodat. Naší truhle. Brkev potřebujeme a to potřebujeme, jo. Truhlu nepotřebujeme, žulu nepotřebujeme. Žulu si tady někde schováme. Ale na žulu mám tady na začátku, myslím, truhlu. Tady. Tak. Ona tady teda žádná není, jo, pro jistotu. Ale to nevadí. Tak nebudeme si tady už dělat nepořádek. Tady je dokonce štěrk. Ale dáme si to bokem. Dáme si to tam, kam to patří. To kamení s těma schodama si dáme do kamení. Ať to máme v pořádku. A nepotřebujeme železné dveře. Ale ty si dáme do železa, jo. Ty si dáme do železa, protože to nepotřebujeme tady mít u sebe. Tak. A máme u sebe dřevěnou truhlu a scaffolding. Scaffolding asi nepotřebujeme, tady bychom mohli ale udělat místo, protože tady se nám to maličko zaplnilo, takže si to ten kelp už teda konečně se nám tady vyrobil v té farmě, co tady máme. Ona není veliká. Pokud jste ji ještě neviděli, jakože asi jsem mu možná ani neukazoval, ta prostě tady je farma, normálně malinká farma na kelp. Tady roste kelp nahoru a nahoře jsou normálně pistny, které ta obsedody a tady dole jsou pistny, které to ucvaknou a ten kelp roste ve vodě furt nahoru a tady se mi pěstuje samotný automatický kelp, jo? Takže to je automatická farma na kelp. A jenom abyste viděli, kde se tady bere, a tady je násypka, která bere normálně tady do té truhličky, jo, takže proto se tady dává. No a možná občas někde něco spadne tady do té vody, takže se tady vytvoří i, nebo tam občas něco odnesu, vytvoří i bambus, jo, ale ten, my chceme ten kelp samozřejmě vypálit, takže ho chceme vypálit a potřebujeme tady 3, 4, takhle všechno, co tady je nám asi jedno. Kolik je tam paliva, jenom bychom mohli zkontrolovat. 64 tady je. A tady taky, jo. Takže nám je to úplně jedno. Takže to naplníme úplně plný. Jo, to je. A ono se nám to vypálí, jo. Prostě to, co tam nandeme, to tam prostě do toho vozejku dáme, ten kelp. Ať to tady nezavazí. A můžeme vlastně kelp můžeme i prodávat normálně, protože balíky kelp uvidíme, kolik je ve výkupu. Momentíček, já se podívám schválně. No a tady je totiž jenom kelp, jo. A jenom za jeden, jo. Tak to jako to je 5 mincí za jeden kelp, jako máme ho tady sice z taku. Pár, jo, a když se podíváte, mrkev je aspoň za dva, jo. A nejlepší emerald 7, jo. Ale tady máte hail bale 15, jo. Vidíte to? 15, jo. Takže tady máme 5 za honeycomb. Jo, nevím, proč přišlo mi, že to by mě víc, 7,5. Není, jo. Můžeme kůži dokonce prodávat. Jo, tady máme melon, to je jasný. A dýně, ta je taky jasná, ta je taky za 9, jo. Lapis blok, ale lapis bloky mi kupovat nechcem.
No a tady je lilypad, tady je ingot, blok, iron, no diamond, ten je za 63. Kost, ta je k ničemu, půl, jo, sušenku, půl, jo, to je k ničemu. Tak, co tady máme dál? Sugarcane za 5, což jde, na to by se dala udělat farma. Tady máme na pumpkiny, tak to máme jasný. No, máme tady semínka, vykupuje. Berisky to vykupuje. No a pak to vykupuje bambus za 4 dokonce už jenom. Možná to bylo za výmín. Jo. Magma creamy za 3. No a blackstone, andezit, cobblestone, jo. Stone, hlína, grass bloky, jo. Takže to je tak všechno, ale tak to já to použiju jako palivo, sice mám dost, takže to není problém. Já to teda prodám, tady tuhle tu část, co mám teďka u sebe, tak to prodám, naší autoprodejní truhle, musím to tam teda dát osobně, jo, buď to dám do té násypky, ono to tam steče, nebo to dám rovnou do té truhly, což je asi lepší, když už to tam nesu. Tak to dám rovnou do té truhly, jo. To už je asi jedno, takže takhle. Si ho otevřem a teď si to tady jenom takhle vyházíme do té truhly a ono se nám to samo automaticky prodá, jo, šup. Tady se nám to taky prodá, tady máme nějakou dýni ještě a je to pryč, jo. Ještě jsme si mohli prodat ten emeraldík. To je 7 mincí, to je v pořádku a to je všechno, co chcem prodat, tak. No a máme 3,646 milionů, jo? 3 miliony 646 tisíc. Tak, kolik máme celkově? Docela málo. Můžeme se podívat, kolikátý jsme. Docela jsme spadli, já jsem kupoval nějaký spawnery. Jako Shulker spawner. Jo, takže jsme až šestý, ale furt máme přes 10 milionů, jo, takže to je dobré. A myslím si, že nás už jen tak nikdo nepředžene. Potkan tam je. Ten vždycky dá to, jde nahoru. A Lilith, nevím, jak to dokázala, ale je tam. Lalan má 7, měl víc, ale asi něco kupoval. Dvob nevím, a Jmajer, ten je zhruba stejně furt, to jako tak nějak odpovídá tomu, co je. Sik, ten samozřejmě se z nás snaží dohnat, ten až přijde, tak zase bude zabírat jed vindikátory někde na farmě, takže ten kraftí emeraldy, což teda nevím, jestli bych chtěl prostě dělat, jo, já prostě nepotřebuju tady prostě furt chodit bouchat do nich, jo, tady si radši přidělám pár bloků, jo, vemu tady medík, jo, který mi tady natekl do šalkru, jo, tady mám určitě taky medík, jo, nějaký, už jsme obnovili ty včelky, takže, jo, vidíte, medík krásně funguje, jo, tady mám šalkr, ten jsem si odkopnul. Jo, nemám teda prázdnej, ale zajdu si pro prázdnej. Mám tam nějaký ještě šalky prázdný. Rovnou si ho nahradím, ať tam nemám problém, jo? Ať mi tam medík může týct. Tak. Do šalkru, jo? Takže tady mám otevřený, takže tady to zase zavřu. Ale tady mám šalkry, jo? Ty jsou prázdný. Tady jsou taky prázdný. Takže tady si jeden vemu. Tak, jo, mám dva, super, jo, a dám si ho, ono je to u pece, ale já chci zavřít nejdřív, takže tady se vezmeme mlku a chceme zavřít, jo, vezmeme si šalkr a půjdeme si prodat med, jo. Uvidíme, kolik toho bude, toho medu, tak tady si zavřeme, ať nám se nikdo neleze.
Tak. A tady budeme muset obstavit ještě ty lektvary, jo? Ať nám sem taky nikdo neleze jen tak, jo? On teda stejně už se nikdo nepodívá, jak to tady je udělaný, takže tady se jenom podívá, že je to takhle, jo? A maximálně se může podívat tady. Jo, ale tam taky nevyskočí, jo? Nahoru. Tak možná jo, ale já určitě ne. A já to chci teda tady odkopnout, protože to určitě, ale to nechci odkopovat, nechám to tak, protože bych měl u sebe ten blok. Jo, a tak já tam došáhnu, jo, tady došáhnem, tady lahvičky dám, jo, tady se lahvičky dají dát. To je to, co tam já musím dávat, takže to problém není. No a my teda chceme dát ten šalkr tomu medu prázdnej a jít to prodat, jo? A pak půjdeme kopat vít normálně. Tady si dáme zase krabici z krabicovice, jo? A nebudeme zase vidět, jo? Tak tady jsme se ještě chtěli podívat jenom, kolik je tady bambusu. Ale tady bambus neteče. Takže moment. A tady taky ne. Tady ho taky nemám. A teď mi vysvětlete, kam se mi ten bambus ztrácí. Tady by měl týct do toho šalkru. A tady už by být neměl. Tohle by měl být zastavený, tady ten spodní. A nebo se mi ještě ne to. No, každopádně to můžeme vyzkoušet, protože tam máme tlačítko na tom bambusu, aby jsme věděli, jestli se nám jako sklízí nebo nesklízí, takže šup, jo. A měl by ten vozíček teda přijet. A vysypával, jo, vysypává, vysypává. On ale nevysypal, no, a ono to by mělo zůstávat tady v tom šalkru, jo, tady by to mělo být udělané tak, že já jsem to tady pojistil, že to zůstane v tom šalkru a buď to si to z toho šalkru odsypu, anebo si to vemu, jo. Takhle jsem to teďka udělal, přidělal jenom maličko, protože to chci vzít vždycky, ten šalkr, nepotřebuju tady bojím mít bambus teďka, jo, a přes toho tam pěstuju, takže jsem to udělal takhle. Malou inovaci na šalkr. Jo, zase potřebuji mít u sebe prázdný šalkr vždycky, aby ho mohl nahradit, protože to chvilku trvá, než to odteče, ale to by bylo hotový. Jo, tady ten bambus asi skopu, ten mi tady zavazí. Tak. Vozíčky tady, jak se patří, jezděj. Akorát tamhle ten koukám nejezdí, takže ten musíme zase nahradit. Tady. Hlínu u sebe žádnou nemáme, takže budeme muset nejdřív ukopnout hlínu. Tady jeden blok, protože ten nám asi ten blok spadne. Do toho vozíčku. Jak už to známe, tak. To je on ten blok, tenhle ten blok musíme odkopnout. Takhle rozjedeme vozejček, tak. Jo, a je to. Vozejček jezdí. Tak. A my máme tady autoprodejní truhlu, ale my tady máme šalkr celý, takže my nechceme to tady řešit takhle, ale chceme to řešit takhle a aby se nám to prodalo rychleji, tak si to ještě tady přeházíme do té prodejní truhly, ať to tam máme rychlejc, ano. Takže takhle.
A prodáme teda med. Kolik máme teda? 3 miliony 657 tisíc, jo? Prodáno, takže tady hezky takhle musíme dát ty staky. Ono se nám to tady vyprodá. Krásně. Tak. A potřebujeme další ještě. Tak. Jo, a už máme o 20 tisíc víc, vidíte? Medík krásně funguje. Jo, sám se nám udělal. Není problém, v obchodě nějaký máme. Když tak nějaký naděláme, to problém není. A tady poslední dva, tak. Už to odteklo. Takže šalkr můžu ukopnout, on zůstane tady v té truhle. Samozřejmě. A on tam zůstane, on se neprodá, jo? To se bát nemusíme. Protože není ve výkupu, takže se neprodá, jo? No a tady vidíte, jak nám přibývají hezky dýně. Tamhle byl ten blok, ty hlíny, ten se nám automaticky prodal, jo? A máme 705, jo? Máme teď nevím, jestli skoro 80 tisíc víc, ale máme prostě víc, jo? Takže super. To fungovat funguje. Jinak nad tou truhlou se čank sbírá sám, jo? Já jsem to nevěděl, proto jsem tady udělal vozejky. Jinak by tady vozejky nebyly a byla by tady jenom farma na líně nahoru, ale bohužel už jsem to měl postavený. A nechce se mi to rušit, bourat, protože mi to docela dalo práci, tak jsem to tu nechal. Jo, až do hořejších si vždycky pustím, to problém není. A teď teda potřebujeme vzít. Takhle. Naši. Farmářovou motiku, farmářův sen. No a teda zaběhneme si na ty farmy. Vykopeme si tady teda nějaký semínka. Tak tady máme tu. A to je jasný, že tam má neprondu. Tak vykopeme si nějaký semínka, dáme si to do šalkru. Tak tady máme jednu farmu takovou malou. Jo, takže to si můžeme mrkev dát tady se sklem do toho šalkru, protože to mít u sebe furt nemusíme, potřebujeme zasadit teďka ty semínka první a ale chceme to mít takhle nějak to. Takže potřebujeme 3/4 a 2/3, jo, to by mělo být tady, takhle a zase 1, 2, 3/4, jo? A jeden, jo, dva, to můžeme tady bouchnout a máme to posekaný, jo? Vidíte, že zůstali na krajích, ale to vůbec nevadí. Jo, to nám vůbec nevadí, že na krajích zůstalo, jo? A vidíte, kolik máme semínek. Takže semínka si určitě dáme do šalkru. Protože to určitě jako chceme s sebou. Šalkr si vememe. Jo. Všechno to odkopávat nebudeme, necháme to vyrůst a jdeme na další farmu. Tamhle máme další farmu. Úžasná motýka sama zasadí. Jo. To je bomba. Jo, tady máme dokonce i mrkev. Takže tady potřebujeme zase 4. Jo, raz, dva, tři, čtyři, tady. A vlastně je to 3x3, že? 7x7. Takže tady. Bych měl kopnout, tady. Takhle. Tak.
Já kopnu tady. Pak kopnu tady. A pak kopnu tady. Tak, to jsem možná přehnal. A to nevadí. No a máme všechny víty, co tady máme, tak máme po to, jo. Pokraftěný. Ještě teda kopneme. Tady. Ať máme nějakou mrkev. A tady, jo. A máme to tady sklízené. Ano. Tady jsou, myslím, brambory s beetrootem. Ale ty my nechceme, jo? Takže to je všechno. Jo, potřeboval bych takový pole dlouhý, obrovský, někam do dály udělat. Jo, 7x7 vždycky. Abych viděl, ale to nevadí. Semínka máme, tak mazíku si schováme, určitě o něj chceme přijít. Takže motýku si dáme do truhličky, jo, a vidíte, máme tady nějaký brambory dokonce aj, tak to můžeme prodát, ty brambory, ten předěláme na ty, to předěláme na ty balíky sena, jo, vidíte, že toho moc není, ale nějaký balíky jsou, ono se z toho balíky potom udělají a pak se to prostě prodá, no. Budeme to pokud možno prodávat na streamu, takže se nebojte, že o to přijdete. O tu dardu a jako teďka, te prodáme teda ty brambory a prodáme teda ty balíky sena, jo, je jich 30, jo, to není moc, jich půl staku, ale tady máme ještě nějaký bramburky, jo, myslím, že jdou prodávat jo, všechny brambory jdou prodávat, i ty, jo, takže to nevadí, to je v pořádku a semínka si necháme, tak a jdeme sadit, jo, jdeme sadit vít, jo, první teda musíme zasadit, protože potom můžeme sklízet sami a kdyby nechtěli sklízet, můžeme sklízet za ně a A já se tam teď nedostanu, ale já se tam dostanu vrchem, tak jak bych tam dostal vesničara, tak se tam dostanu taky. Takže to je stejně. Aspoň si zkontroluji, jestli tam jsou v pořádku. A jestli spínkají. Ano, jsou tam oba. Takže to problém není. Jo, tak já za nima nemusím, oni stejně spí a můžu jít normálně takhle tady krásně, hezky dolů. No, tak tady má zrovna ne. Jak na potvoru, tu má o jeden blok ne. A tady taky proč ne? Jo, tady taky ne. Tak to nevím. To už jsem asi moc daleko. Tak zkusíme tady. Jo, tady už to šlo. Tak. No, já už jsem totiž. Tak, tady máme byto. Téměř vysazený. Tak. Tady tohohle potřebujeme teda obchodovat. Takže se podíváme, co on dává, jo. On chce mrkev. Máme u sebe mrkev, máme u sebe mrkev. A musíme mu dát tady ty semínka, jo, aby nám kopal. Takže
On už nám to vrací. Já to teda tady zavřu, protože nechci, aby uteklo. Tady to odkopnu. Tak, tady to zase zavřu, aby mi neutek, a tady mu to zkusím vyházet. On teda nějaký veme vozejček, jo, ale takhle jsem mu to vyházel. Jo, a on by měl začít nějak už potom kopat, jo. Ale já bych to měl první zasadit. Tak. Takže takhle potřebujeme odkopnout. Tady potřebujeme místo na procházení, jo. Tak. A toho teda zavřeme, jo? Takhle, tak. A teď teda potřebujeme nějaký semínka ještě. Takže tady máme šalkr. Tady máme ještě semínka, tak. To jsou všechny semínka, co máme, taky máme nějaký, takže takhle. A doufám, že máme šalka, máme, dobrý. Tak to je v pořádku. Tak tady to teda vysadíme. A to nemusíme řešit. Hezky. Si to tady vysadíme my. Tak. On to možná vysadil i on, ale to si jistý nejsem. Myslím si, že by to mělo být vysazený. Tak. To je hotový. Nachystaný. A teď tady. To je taky hotový, podle mě. Tak. Tady to musíme překopat a posunout. Jestli se nepletu, o jednu řadu. Takže tady to musíme překopnout. Tak. Tak, tady si uděláme průchod a tady to potřebujeme teda udělat takhle. Ano. Takhle. A tady bude průchod ještě takhle. Necháme. Tak. Tak. No a škoda, že jim nejde na tom týka do inventáře, aby oni měli prostě přidanou tu hodnotu toho kopání, toho vítu, jo, při tom farmaření. To je docela chyba Minecraftu. Myslím si, že by se to určitě hodilo, ale tak je spousta věcí, které by lidi chtěli v Minecraftu a nejsou. Ale já bych uvítal inventář vesničanů, aby se trochu upgradeoval už, jo, po těch letech, aby prostě se dalo s tím vesničanem, jak se říká, pracovat, jo. Oni můžou tady prostě mít tuhle práci, tu mají ale od začátku toho Minecraftu, vlastně, co tam přišli ty vesničani, tak jsou tady jako pomocníci, ale problém je, že se jim nedá dostat do toho inventáře, jo. A že jednou cokoliv jim tam spadne,
tak vy už nemůžete to. A dali by se líp ovládat a byli by lepší pracovníci, si myslím. Což by bylo lepší, pomohlo by to i té hratelnosti. A ale samozřejmě tvůrci se to zatím nerozhodli udělat. Nevím z jakého důvodu nebo proč. Ale nemyslím si, že by to bylo proti hratelnosti, že by to bylo... Bylo by to určitě usnadnění a zpestření a naopak by se s tím inventářem toho vesničana ještě dalo pracovat. Stejně tak, jako se třeba dá vykopávat ze včelí úl a takovýhle, tak by se s tím inventářem toho vesničana prostě dalo pracovat. Jo? To je prostě můj názor. Ten mi nikdo neveme, tak tady si to můžeme zadělat a určitě by se to dalo rozšířit, jo? To si myslím, jako že by nebylo proti ničemu. Jo, rozhodně by to tu hratelnost ještě, i tak jak přicházejí různý mobové další do Minecraftu a různé věci, tak úprava inventáře vesničana, možnost přidání mu pracovního nástroje s tím, že by se díky tomu rovnou mohl stát tím pracovníkem. Jo, samozřejmě za předpokladu, že splní i ten stoleček. Asi bych to u stolečku nechal, to bych asi nepřidělal. Ale že by se rozšířily funkce farmáře na toho, co dělá s obilím, toho, co dělá s mrkví, jo, nebo s motykou. Jo, toho, co třeba dělá se semínkama, jo, že třeba sadí semínka, jo, tak by se mu museli dát semínka, do ruky lopata, jo, nebo pytlík na semínka by měl, jo. Mohl by se krmit, jo, aby to zase bylo o něco těžší, tak třeba, že by se krmili, jo, a máme to teda zasazený. Takže jim naházíme tady těmhle dvou to, co máme. Takže první půjdeme tady k tomu doprava. Tak. A pak půjdeme k tomu doleva. Tak pojď, kámo, dáme ti ještě nějaký semínka. Takže si pojď vzít, tak musíme být u něho blíž, ale on už maká, jo, tenhle už maká. Tenhle už maká, doufám, že si to nedává k sobě. Ale zatím to vypadá, že spíš asi ano, což není dobré. Takže... Já potřebuju tady z tohohle odejít a hodím mu ty semínka, co nejdřív, no. Budeme muset vždycky natěžit semínka. On je nechce, no. On je nechce. A oni nám zmizli, sebral nám je vozíček. Samozřejmě nám je vycusnul vozíček, takže to je pochopitelný. No. Tak. Ale ještě nějaký máme. Takže ještě půjdeme tady k tomu. Tak. A zkusíme hodit tady tomu nějakých těch 18 semínek, co tady máme. Ale vypadá to, že i on už funguje. Jo. Oni si musí ten inventář doplnit, jo. Takže. Jo, nevzal si je. Nevzal si je. Jo, nevzal si je. Tak nevím, jestli to je dobře nebo ne, ale nevzal si je, jo. Takže takhle si to odkopneme. Tady se musí dostat ještě další. Jo, to jsme tady. Tak tohle nechceme propojit určitě. Tohle určitě propojovat nechceme. Tak. My potřebujeme tady. Tady jít touhletou cestou. Takhle. Tak. Takže ty dva zatím necháme svýmu osudu. No, oni už by měli být hotoví a uvidíme, jestli nám tam přibývá nějaký ten mít nebo nepřibývá, no. Takže se portnem.
Ale myslím si, že ještě brzo, že nemají plno semínek, takže ještě to asi fungovat nebude. Podle mě ještě ne. Jo, podle mě je brzo. Budou tady semínka, ty by tady by měly. Ano, a už tady je vít nějaký. Ale těch semínek je tady docela málo. Je tady teda boumíl. A jsou tady semínka, jo. Teda jsou tady vítí. Já jsem teda žádný nekopal, ale tady je semínko, dobrý. Tak pokud to takhle funguje, tak mě to vůbec nevadí. Pokud udělají nějaký boumíl, tak mě to nevadí. Doufám, že budou dělat vítí. No a uvidíme. Jich tady 28. Dolů by to mělo jít chodit, tady by to neměl být problém. Tady jsou 4 a 4, 8, 9 násypek, jo. A teď už spojuju jenom dolů. Jo, mohly by tady být jenom dvě vždycky, jo. Takže to problém není. Pokud budu mít málo násypek v čanku, jo, záleží, jak je čank rozdělený, tak když tak ubereme, jo. Aby jsme mohli mít víc pater, ale tady dvě patra určitě uděláme. A nemyslím si, že bych chtěl stavět ještě další patro, jo. Že bych těch pater chtěl stavět 10, jo. Zase další farmu, jo, je to prostě jenom přidružená farma. Tady prostě budu muset stejně předělávat na ty bloky, jo, nejde to jinak, musí se to dělat ručně, takže to mi nepřijde, že bych jako chtěl jako tady stát a dělat jenom bloky, jo. Aby prostě tam vyprázdnil nějakou truhlu, aby byla plná, jo. Takže to zas nechcu. Jo, non-stop dělat takovéhle věci, takže tady ty vozečky prostě vysypávají nějakou dobu. Jo. Prostě byl plný, no. Prostě byl plný dýně. Jo. A máme 751. No a blížili jsme se k prodaným 100 tisícům itemům. Já už jsem tu truhlu teda jednou vykopával, jo. Takže to problém není. Jo, jenom abyste věděli. No, tady máme další emeraldík. Jo, takže ten emeraldík určitě můžeme tady úspěšně odprodat. No a můžeme jít dělat dalšího vesničana. Takže asi takhle bych to viděl, že uděláme dalšího. Ale my potřebujeme 8 ptaků semínek, jo? Potřebujeme semínka, ale nemáme semínka. Takže bych nedělal teď dalšího hnedka, ale naopak bych tady počkal, až nám vyrostou. No a mezi tím bych třeba mohl jít rozmnožit včelky. No a mohli bychom se jít podívat třeba do toho Eliodasu. Jo, opět. Takže farma máme zasazenou. To jsme splnili. Úkol je zasadit ji, jo. To byl úkol, který jsem chtěl udělat tady na streamu, protože to je v pořádku. Tak. A teď, jenom abyste věděli, jaký je tam princip těch vozíků, ty vozíky tam jsou čtyři, vždycky na dvě buňky je jeden vozík. To jsem takhle nějak udělal, aby to nějakým způsobem stíhalo trošičku sbírat, jo, aby se tam úplně nespawnovali, protože tady tomu těm vymazáním enty dochází docela často. To asi víte. A na tom serveru, takže, ale je to zase díky tomu, ten server nějakým způsobem funguje, není úplně zalagovaný, ano. Což je pozitivní. Tak. No. Tak. Teďka teda
tady jenom něco vyřídím, takže chviličku. Ale vypínat to nebudu, jenom tady odběhnu nahoru. Nebo jo, asi jo. Asi to na chviličku tady dáme hned. Teď se vrátím. Tak. No a já jsem zpět, takže se půjdeme podívat, co ty včelky, vemem si nějaký, jestli máme, nemáme, vlastně máme u sebe, dobrý, nemusíme řešit. Tak, můžeme projít tu dma. Aha. Políčko jako ještě není vyrostlý, jo, to je jasný. Takže tady bych chtěl včelky, protože mám ještě další úlí. Tam dál, kousíček zpátky k té farmě, tam už vozí vozíček, takže... No, teď nám lítaly včelky, nevím proč. Každopádně chceme nakrmit. Obě, tak. No a... Oni už jsou plný asi všechny úly. Jo, to vypadá, že jsou plný úly. Takže to tady prostě prokopnem. A oni by se mohli dostat tady k dalším úlům. Takže to problém není. Tak. Já bych to tady takhle nechal. Tady bych to dokonce možná ještě vykopnul jeden. Tak. Ať mají víc prostoru. Takhle bych to udělal asi, jo, takhle bych to asi udělal, tady bych mi udělal prostor, a tady můžou lítat, ať, proč jsme spadli, to nevím, ať se tady prostě můžou pohybovat, no, a hotovo. Nechal bych to tak. Jo. Tady bych přidal teda ještě úl. Ale určitě budeme ještě rozmnožovat, jo.
protože tam nám chybí jeden ten úl, takže ten tam doplníme. Úly tady určitě někde máme, protože jsme jich měli ještě víc, než jsme potřebovali nakonec. Akorát musíme najít, kam jsem je dal. Tak ten taky ne. Máme tady jeden honeycomb, ten můžeme dát pryč. Tak zkontrolujeme sugarcane, kolik ho tam je, protože tam jsem dlouho nebyl. Ať nám to tu nepřeteče. No, to je přesně ono. To je to, co jsem nechtěl, aby se stalo. A teď nevím, jestli tady bude ten vozíček jezdit, takže já potřebuju tady udělat jednoduchou věc. Ten vozíček já potřebuju poslat, jo. Potřebuju tady tlačítko, který u sebe samozřejmě nemám, a potřebuju ho vyslat, aby on se vysypal. Jo, on bude plný, jo. Takže to potřebuji udělat. Ale to mi tady stačí takhle tlačítko. Tak. A ono se vyšle, jo. Tak. A nebyl plnej, no, tak je to dobré. Proč tam nezůstal? Tak plnej nebyl. Takže tady máme nějaké sklíčko, dobrý. A teď teda musíme ten sugarcane odnosit. Pryč, takže tady máme někde knížky. Tak ho dáme tady. Jo, a jinak se dá teda odprodat, takže nějakou zásobu máme. No a dá se teda odprodávat, jo. Takže ho můžeme prodat taky po 5, jo. Takže po 25, jo. Tak. Vlastně. Jako je za kus, jo, 25 za kus, jo, to není zas tak, ale za kus. Tak tady ho bylo docela dost, takže tady máme prázdný šalka podle mě. Já bych to dal celý do šalku. Tak. A nemáme prázdný, aha. Tak to odnesem, protože tam máme sklo. A mrkev. Možná se těšíte na ten Alienidas, ale tam je stejně jenom bouchání do těch příšer, jo, tam to nic není, jako je to PVPčko, ano, ale a já a PPčko nejde dohromady, to víme všichni, ale pokusíme se tam neumřít. My jsme tam teda umřeli, ale není to
to tak hrozné. A takhle teda podprodáme ještě i ten i ten. No. Tak. Budeme mít 3,8. No. A teď teda bych se chtěl podívat tady. Jak to tady vypadá s těma včelkama. Jo, začínají plnit ty úly medem, jo. Což je dobře, tady je jedna, tady je taky jedna. Jo, tady žádná, žádná, žádná. Jo, tady ještě nejsou, jo. Oni tady nemají dostatečný prostor na to, aby tady mohli žít, jo, si myslím. Takže tady máme ten jeden úl, ten bude sem nahoru. No a já jsem to udělal malý, jo, podle mě. Podle mě jsem to udělal malý, jo, měl jsem tam udělat větší, měl jsem tam nechat jedno to, jeden prostor, aspoň blok, blok na to, na ty kytky, jo, do prostředka jsem měl dát. Já tam teda můžu furt ještě dát blok s kytkama, to je pravda. A pak tam ale nebudu moc chodit, jo? Tak. Takže. Pojď bokem, čelko, nechci do tebe bouchnout. Tak. Teď tady chci dát ten úl. Takhle. A takhle chci ještě rozmnožit, jo, tady včeličky. Takže nakrmit, nakrmit, nakrmit. A tady máme další. Nakrmit, jo. Tak, stačí, pryč, počkáme. Jo, máme o další včelky víc. Tam je to blbě daný, ten daylight senzor u těch dveří. Takže to chci ty dveře posunout, tady budeme muset posunout sem. To uděláme asi hned. Protože to nemá smysl odkládat. Tak. Takhle. A teď teda potřebujeme tyhle ty dveře vybouchat. Tak, konečně nám je to dalo. Tak. A ty druhý taky. Sekiru mám v Ender Chestě, jo. Samozřejmě. Jo, abyste viděli. Tak. A takhle. Jo, a tady si dáme teda bloky a tady si dáme sklo, takhle, tak a tak, jo, a hned se nám bude chodit líp, tady, hned se nám to bude chodit líp, jo, si myslím, tak, tady máme jednu včelku, máme tady dvě, nemáme, tak, když tak chviličku, já se hned vrátím. Skočím jenom pro pití.
A já jsem zpět, takže budeme pokračovat hnedka, jenom maličkou chvíli. Tak, no a půjdeme teda do toho Leonidasu, no a budeme sbírat úlomky meče, všechny úlomky budeme sbírat. Drahokamy jsem vyměnil nějaký, takže to problém není. Takže potřebujeme nějaký klíčky drahokamy, to není problém a budeme to sbírat, no. Takže, protože tady potřebujeme, aby nám, teda sice potřebujeme, aby nám tady vyrostlo vít, no ale to nějakým způsobem vyroste snad, tak uvidíme. A kdyby ne, tak takže to dáme bokem všechno. To u sebe nic nechceme. Tady určitě z tohohle. Tak, steak určitě chceme. A teď, tohle ty dva dáme tam, kam patřej a potřebujeme dát ještě pryč. Tyhle ty dva a to si dáme do Ender chesty. Ten fly, jo, fly si dáme do Ender chesty. Vezmeme si do ruky meč, vezmeme si do ruky luk a krompáč s motykou si vrátíme do Ender chesty, tak. No a určitě si necháme u sebe jídlo. Tak, ale meč nechceme do ruky, ale chceme ho do druhé ruky, když už teda. Takhle dáme tam teda to. Tady to kamení. Tak, máme tady určitě jídlo. No a jdeme teda do toho Leonidasu, do oázy, ano. Ukážeme si teda, jak to tady Leonidas. A tady se portneme teda do něj. No a můžeme teda jít do oázy bouchat tady po nějakých příšerkách, ano. Takže tady máme oázu. Potřebujeme ještě teleportační svítky potom nějak. To se musím ještě naučit, než začneme něco tady to dělat, ale ještě i tak máme tady tohle přece jenom už obtížný, takže jdeme makat tady v Leonidasu. No, tady máme rovnou bose. Takže on nám někam utek. Tamhle. Tak, pojď, kámo. Už má jenom 800 a kde je? Já ho nevidím, tady. Já do něho nemůžu bouchnout pořádně. Tak, teď jsem do něho bouchnul, bylo jsem mu 30. Tady zase 30, tak. Jo, takže takhle. No. Já tě nevidím, takže bohužel, tady máme nějakého dalšího. Tak. Teď se do toho pustili ještě nějaký další.
Takže to se nám vůbec nelíbí, ale to nevadí. Loginout už má jenom stovku. Tak pojď ty. Tady ještě lovec duší. Tak. Kde je? Tady. Tady je. Tak a máme ho. Máme ho dostanýho. Mělo by se to obnovit do normálního modu. Tak. Máme 50 expů. A měli bychom se najest. Takže asi tak, já bych se teda najet, aby jsme si obnovili tady vždycky životy. No a co jsme to od ní dostali? Máme luk a kalhoty, no. A nějaký drahokamy. Takže... Tak. Klíč fragmentu, potřebujeme se najest. Tak. No, ale už jim docela dáváme, už dáváme 30, takže to už jde. On to nás tady vytáhl kostřelec, ale to nevadí. Tak naberem si jich na sebe víc trošičku, tak. A do nich můžeme plácnout víckrát, tak. Tak, buch, buch. Dobré, zatím neumínáme úplně, tak ten tam přišel až k nám. No, tak to nech, kámo, tak takhle ne. Tohle se mi nelíbilo, co jsi dělal, takže asi tak. No a když ty do nás lukem, tak my ti to vrátíme, ne? Au. Už by to stačilo, kluci, jo? Už by to stačilo teď do mě bouchat. No, vidíte, jak jste se tady našli. Tak, máme tady nějaký ulomky. Pombot, výborně. A přilby, to bereme. Určitě. Tak. Já se k němu nemůžu dostat. K tomu lukostřelci, takže já ho nechám vystřelit a pak vystřelím já. Tak, obdržel si drahokám klíč. Máme teda drahokám klíče nějaký. No a... Máme tady někde ohnivýho strážce. Ne, nemrtvýho. Jo, ale už jim docela ubíráme, takže... Takže má 280 HPček, to je docela dobrý, ale už jim dáváme docela, jo, takže dáváme jim tím lukem, ale tomu taky dáváme 25, takže 19. Ty tady do mě boucháš, proč? No.
kočorku, co pak. Tak další lovec duší. Takže asi tak. No, dal nám tady kalhoty. Tady je dokonce elixír. Takže jste teda hrozně otravní, chlapci. No, už do mě zase boucháš, tak to je dobře, no. Tak pojďte, no. Tak to je štít. Tak tady jsou bodky. Tak já se potřebuji najíst. Si doplníme hapka. Tak. To je jenom štít, aha. Hej, to přeháníte už, chlapci, ne? Mě tam ani nepustěj k tomu štítu. Ani jeden. Opět lovec duší. Takže já potřebuju tady to docela uklidnit. Už mám si play inf. Nemám. Proč jsem to nesebral teda? No, ale já se potřebuju najíst. Protože tady mi jako hodně dávají. Tak. Tak kde tě máme, kámo? Já tě teda nevidím. Zatím, jo, tamhle vzadu. Tak. Já bych se potřeboval dohýlovat někdy. Třeba teď. A
Chtělo by to něco lepšího na hýlování, no? Nějakou mrkev nebo něco zlatou. Nejspíš asi. Tak. Pojďte ven. No, tady jste vy dva. Tak. Zůstatek meče určitě chceme. Tak. No. Tak co s váma, kluci? Teď do mě půjdete, že? Co budete moc? No. To je jasné. Takže. Potřebujeme dostat nahoru první. Tak, tady se potřebujeme dostat nahoru. Tak. Potřebujeme se dohýlovat. A potřebujeme se pořádně dohýlovat, no. Chce to nějaký ty mrkve, no. Zlatý nebo něco. Zlatý mrkve hlavně, že máme doma, no. Tak půjdeme ještě jednou, no. Tak, uvidíme, kolik máme. A tady máme mečík, tete chceme určitě. Pojď, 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 pojď si pro něj. První si pojď pro mečík, tak. Mu dej, tak hezky. Protože jsme ho nevzali, ten meč. Už máme plno, ne, ne. Tak to jsem zvědavý, jestli už máme plno. Tak, ano, už máme plno. Štít určitě nepotřebujeme. Nezlomnost trojky. Nezlomnost jedničky. No.
Půjdeme domů, no. Tady máme ještě. Teda. No. Tak jdeme domů. Plníme na ústup. Máme plný inventář, takže... Abych to viděl na ústup, tak tohle ještě dáme. Tak. Ale musíme mečem. Tak a tady musíme tohodle trefit. No, trefuješ se blbě, no, hýbeš se. No. Tak. A můžeme jít domů. Takže jdeme do Elionidasu. Dáme portík. Elionidas. Tak. Šup. Dojdeme k tomu peci, takže půjdeme do spawn. Bohužel jinak to nejde. Tak home pec. To ještě není vypálený, no to totiž počkej teda. To se mě to nevypálí, no. Takže vám to neukážu, jak se s tím pracuje tady. Potřebuji toho vypálit co nejvíc, no. Mám tady truhličky. Tak meče určitě chceme vypálit. Počkej, tenhle ne. Tenhle jo. Tenhle taky. Tenhle taky. Takže. Tohle chceme vypálit. Tak. První tam teda pošleme tohle. Moment. No, teď jsme tomu dali teda. Teď jsme tomu dali. Teď jsem tomu dal teda to největší kalibr, co jsem mohl. Takže jsem rozbil ten vozejk a o všechno jsem přišel, jo. Asi tak. Takže přišla upízečka. A všechno tady, to co tam bylo, navíc mi klidila. Hlavně ty meče, no.
Doufám, že to nebyl můj meč. Byl. A nebo to je v tom? Není. Není. Takže. Jsme přišli o meč. Ne, nepřišli, dobrý. Tak to jsem se lekl. Naštěstí ne. Takže potřebujeme vozík s truhlou udělat. Tak momentíček, vozíček s truhlou. Tak. Potřebujeme nějaký železo a potřebujeme nějaký dřevo. Asi tak. Železa potřebujeme 5. A dřeva potřebujeme 8. Jo, anebo truhlo. Takže. Truhlu, vozík s truhlou, tak, tohle můžeme vrátit, tak, tak tady máme nějaké prášky. Tady si teda vypálíme nějaké kelpy. Tak a teď teda jdeme chlapcům říct, co vykupujeme. Až jsme zvedli ceny. Takže potřebujeme zjistit akorát za kolik. Tak.
No, tak, to bychom měli. Kuši si to odnesem nahoru. Kuře teda ten nemusíme nahoru, tak. Tady máme ještě další kůže. Tak a to si teda dáme do shopu.
No. Najmu stavitele, no, ale já nechci být najmutej. Kolik tady je lidí, že chceš najmout stavitele a kopáče? Tak. Musíme dolů, no. Spadlo nám to dolů, ten blok. Spadlo nám dolů, no. Tak pojď, kde seš? Tady je díra. Už bys ho měl mít. Gamer, zarec.
Takže tady by to bylo takhle. A teď tady chceme na tohle. Zdarec, Petr, zdarec, zdarec, zdarec. Zdarec, Tover, CZ, tak. A teď tady chceme steak a ten potřebujeme pojmenovaný. Takže potřebujeme jeden, kterým uděláme tady tohle, tyhle ty si dáme tam už rovnou, tak. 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 Teď takhle. Takže zlatý mrkve, ať se najíme. Tak. Tak. No. Steak. Tak. Jak to, že to není dole? No tak dáme vařené hovězí, serem na to. To nevadí. Tak hovězí steak už šel. Tak. No a tak. Co tady? Máme chleba nebo nemáme? Nemáme, máme jenom mrkve. Nevadí. Tak. Stejky teda dáme sem. A tyhle dáme sem, tak. Hlavu si dáme tady. No a já jsem o 4 sjel, spal a o 8 jsem bol. No a co, kučí si přeháníte, kdo víno spal, nebo kdo víno spal?
No, tak. To bychom měli. Půjdeme možná ještě jednou do toho Alienidesu, ale možná už ne. O, a jak dlouho byl stream? 2 hodiny 19 minutek, takže to by mohlo stačit pro dnešní den. A zatím zdarec a zase třeba k večeru možná ještě jeden bude, to se uvidí, nevím, poznáme. Takže zdarec.